Až řeknu pan ředitel, tak se všichni postavíte na místa. Vím o sobě, že se snažím herce vést, takže hypnotizuju. Když mají být smutný, tak na ně už po přestávkách působím, abych vzbudil v nich smutek, nerozptiloval je žertama. Naopak, když mají být v dobrý náladě, tak je udržuju v té dobrý náladě a snažím se pořád na ně myslet a sugerovat jim to. A zjistil jsem nedávno, že já už jsem postoupil dál, já to prožívám za ty herce. A když chci, aby měli strach, tak já mám hrozný strach a dávám to do obličeje, aby to jako viděli, ale oni se na mě nedívají přitom, oni hrajou, že jo? Nevím, proč to dělám, ale já hrozně trpím. Vlastně celý ten film za všechny postavy prožívám.